Zdravím všechny kutily a garážníky. Tak jak jsem říkal v tom minulém videu, nadešel čas na výměnu toho voleje. Ještě k tomu volej. Přímo výrobcem doporučený je Mobil Gear 627, jakoby převodový volej, případně jeho ekvivalenty. Nejbližší ekvivalent, jakoby standardní, když to řeknu takhle, tak je volej 68. Proč jsem šel teda do 46? Probíral jsem to s jedným pánem, který svýho času, už je to spousta let, měl ve staré tosce na starosti vřeteníky. A říkal mě, že právě při té první náplni nebo výměně není špatný dát o něco řidší volej. Hlavně z toho důvodu, že se vlastně jakoby ty některé ty opotřebení nebo nečistoty, které tam přece jenom někde malinka to ostanou, tak se vyplaví líp. Jo, že ta 68 je super, perfektní, ale nevyplavuje tolik ty nečistoty jakoby dolů do skříně, mimo záběr kol a mimo ložiska a takový. Jakoby, že ta 68 trošku lepí. Jo, mohlo by tam vzniknout jakoby opotřebení druhotný díky těm vokujím, šponkám, čemukoliv. U nových strojů prostě si to sedá, když to řeknu takhle. Takže sice jsem koupil 10 litrů 46, což je super, mám zásobu, ale je možný, že prostě při té další výměně už použiju volej ISO 68, který je hustší. Co ještě další věc, co bych doporučil každému, tak, a říkal mě to taky, tak výpustný šroub navrtat a dát do něj magnet, aby to ty šponky pochytalo, aby tam furt někde nekolovaly v tom té volejové náplni. Aspoň některý. To pochytá prostě zase další výhoda navíc. Což asi udělám teda taky. Nic, nebudu zdržovat, jdeme na tu výměnu. Takže začneme. Začneme tím, že si sundáme tady deklík. Podíváme se dovnitř. Jak nám to tam vypadá. Tak. Tak a tady zezadu máme teda výpustný šroub. Takže vemu si starý plech kulatej. Zkusím si to povolit. Tak, vrátil jsem tam zátku zpátky a volej si sliju pryč. Tak, další krok bude vypuštění voleje tady z této převodovky, kde je výpustný šroub tady ze spodu.
je to tenhle. Jo. Opět ho vrátím. No a třetí převod je teda tady. Takže tady máme výpustný šroub ze spodní strany a nalívací je z tejhle. Takže a opět vrátíme zpátky. Zase jenom na pár závitů. Tak a teď, co udělám, tak udělám průplach. Nemám proplachovací volej, ale dalo by se to udělat buď to petrolejem, a nebo naftou. Vzhledem tomu, že mám naftu, takže naplním. Něco dám sem, něco sem, něco sem. Pustí se soustruh, nechá se chvilinku točit, aby se to vyplavilo. Zase znovu se to vypustí. Nechá se to vykapat pořádně, jo, aby to bylo opravdu bez zbytků. A pak se tam nalije ten volej. Tak, stačí. Takže jdeme opět znovu vypouštět.
tak samozřejmě dám tam nové těsnění. No a poslední je samozřejmě ta největší dávka oleje. Takže tady teda opět nové těsnění. Takže máme vyměněno, doplněno, máme tam 2000 otáček. Jdeme. Takže výměna hotová. Tohleto, co teď v tuhletu chvíli vidíte, tak není závěr, který je hned po výměně, ale už je to pár dní. Dal jsem si na čas, abych zjistil teda, jestli mě to někde neteče. Už jsem na tom něco dělal. Jo, vidíte, už je špinavej. Takže musím říct, že je dobrý. Neteče nic, 46 se osvědčila v tomhletom. Těsnění sedí, jak na vřeteníku vlastně tady, tak i na Nortonce, veškerý tady ty pohybový tyče nebo tady ty kryty, tady všechno je jasně zamaštěný ještě od toho, jak jsem to měnil, ale neobjevila se nikde žádná kapka. Olejoznaky drží, takže všechno vypadá, že je dobrý. Ale říkám, uvidím za ten rok, až to budu měnit, jestli tam dám tu 46 znovu, nebo už přejdu na tu 68. Ještě se rozhodnu, takže uvidíme. Takže jo, takže máme vyměněno a můžeme zase něco šíleného páchat. Tak jo, takže se zatím mějte a čau.